Přátelé, já vás zdravím z prázdné učebny číslo 13 a protože nám řádí koronavirus, tak jste všichni doma, jsem tu jenom já. A já jsem se rozhodl, že vám připravím takové krátké videotutoriály, abyste nezaháleli a mohli nějakým způsobem pracovat i doma nebo alespoň se vzdělávat prostřednictvím těchto videí. Toto video je určeno pro studenty druhého ročníku a protože probíráme Photoshop, tak navážeme hned na to, co jsme probírali v předchozích lekcích, to znamená, probírali jsme, jak dobře víte, vrstvy a probírali jsme cesty. A dnes si ukážeme, jakým způsobem můžete kopírovat. Tak, pojďme na to. Připravil jsem si tu pro vás dokument, kde na růžovém podkladu je vytvořena modrá krychle. Dneska nám půjde o to skopírovat tuhletu krychli. Ukážeme si, jak na to. Je potřeba nejprve pro kopírování si zobrazit paletu vrstev. Tedy nahoře v menu okna zadáme vrstvy. Můžete si všimnout, že v tuto chvíli je dokument v jedné jediné základní vrstvě, tedy ve vrstvě pozadí. Pro kopírování doporučuji následující postup. Je dobré, abyste použili při kopírování čehokoliv z dokumentu nejprve cesty, vytýčili si prostor, který budete chtít kopírovat, danou cestu, která vznikne, uložili a následně tuto cestu převedli na výběr. Pak může dojít k samotnému kopírování a bude to vždy přesné. Cesta má tu výhodu, že je editovatelná, ale o tom jsme už spolu hovořili. Jdeme na to. Vezmeme si nejprve nástroj na tvorbu cest, což je pero, a zkontrolujeme si jeho nastavení v paletě voleb, která je tady nahoře. První, co nás bude zajímat, je tadyhle ta rozevírací nabídka, kde si zkontrolujeme, jestli máme skutečně zadán příkaz cesta. A tady v tomto poli zadáváme zkombinovat tvary. To je to, co už známe z předchozích lekcí. Jakmile tomu také je potřeba si ještě zobrazit paletu cest. Okna, cesty. Paleta, jak vidíte, je zatím prázdná, protože jsme žádnou cestu neudělali. Než budeme vytyčovat cestu okolo naší krychle, je dobré si tuto krychli zvětšit. Vezmeme si tedy lupu a přiblížíme si tuto část dokumentu. Vezmeme si pero a nyní můžeme začít dělat cestu. Klikáním vytyčujeme jednotlivé body. V případě, že víme, že jsou svisle pod sebou, přidržíme shift a tímto způsobem opět se shiftem naklikáme body a cestu uzavřeme. Než budeme pokračovat v práci, je potřeba cestu, která se v tuto chvíli nazývá pracovní cesta, uložit. Rozevřeme rozevírací nabídku palety cest, zadáme uložit cestu. Můžeme ponechat buď to název cesta 1, anebo přejmenovat na krychle. Tak, teď je potřeba si danou cestu, kterou jsme vytvořili, upravit. Vezmeme si lupu. Přiblížíme si tu situaci a vidíme, že ta cesta úplně dobře nevypadá, protože se nám do té krychle dostávají i růžové pixely z pozadí, které tam rozhodně nechceme. Vezmeme si přímý výběr a bodem pohneme tak, abychom eliminovali všechny body, které jsou v pozadí. Tak toto provedeme u všech dalších bodů. Tady vidíme, že můžeme posunout hranu. Všechny růžové body jsou pryč, to je v pořádku. Stisknete-li mezerník, pak se vám jakýkoliv nástroj změní na ručičku a můžete se přesouvat v zobrazení daného dokumentu. Se shiftem opět posunu. Tady také. A tímto způsobem upravíme. Tady nám to opět nesedí, upravíme. Teď je všechno v pořádku. V případě, že máme takto vytvořenou cestu, převedeme ji na výběr. Najedeme tedy do palety cest, rozevřeme nabídku a dáme vytvořit výběr. Otevře se dialogové okno, kde zadáme poloměr prolnutí. Protože nechceme mít cestu jakkoliv rozostřenou, zadáváme poloměr prolnutí 0 obrazových bodů a je to nový výběr, tedy OK. V tuto chvíli se nám zde ve vrstvě pozadí vybraly tyto obrazové body a můžeme přistoupit k tvorbě kopie. V menu úpravy zadáme příkaz kopírovat,
Klávesová zkratka je buď to Ctrl-C, pokud sedíte u počítačů platformy PC, nebo Command-C, pokud sedíte u Apple. Dáme tedy kopírovat a jak můžete vidět, žádná kopie se nevytvořila. V tomto případě se informace o kopírované oblasti vloží do takzvaného clipboardu neboli schránky. Z této schránky je potřeba tuto informaci vložit. Tedy úpravy, vložit, Command V, případně písíček Control V. Všimněte si, co se stane. Vzhledem k tomu, že je zde výběr v tomto místě, vloží se kopie přímo na stejné místo, ale s tím, že se vytvoří nová vrstva. To tady teď můžete vidět. Mám novou vrstvu a kopie se mi vložila přímo na stejné místo, kde je originál. Chci-li si tedy kopii prohlédnout, musím si vzít nástroj pro přesun. Kopíme za krychly a přesuneme ji. V tuto chvíli máme krychle 2. Tuto krychli můžeme smazat a to tak, že vezmeme vrstvu 1 a tuto vrstvu 1 odstraníme. Znovu se vrátíme k výběru. Opět skopírujeme. A ukážeme si jednu zajímavou věc, jak to bude fungovat, když udělám jeden mezikrok. Tím mezikrokem bude, že teď v tuto chvíli zruším výběr. Tedy výběr, zrušit výběr, Command D nebo Control D. A teď opět totéž úpravy vložit. Tím, že v dokumentu v tuto chvíli není výběr, krychle se nám vloží na střed screenu. To je dobré si uvědomit. Teď je tady. Můžeme krychle smazat a ukážeme si to též při kopírování a vkládání mezi jednotlivými dokumenty. Tedy mám opět v tomto dokumentu aktivní krychly, tu krychly dám kopírovat, kliknu na další připravený dokument a v úpravách dávám vložit. Tady žádný připravený výběr nebyl, takže se nám opět vkládá na střed screenu a s tím, že se vlastně vytváří nová vrstva. Já tuto vrstvu odstraním a ukážeme si vkládání obrazových bodů do předem definované oblasti. Začneme tím, že si vezmeme eliptický výběr, zadáme prolnutí 0 obrazových bodů, vytvoříme nějakou kružnici, umístíme ji zhruba na střed dokumentu. Nahoře v menu výběr zadáme inverze, aby se nám označila právě tato část. Barvě popředí zadáme barvu šedivou a dáme úpravy vyplnit. Tadyhle zvolíme barvu popředí, režim normální, krytí 100%. OK. Zadáme inverze. Máme definovanou oblast, do které chceme krychly vložit. Takže ta naše krychla se bude vkládat pouze do této bílé oblasti. Vrátíme se k našemu předchozímu dokumentu, kde máme vybranou krychli. V úpravách zadáme opět kopírovat. Klikneme si na druhý dokument, kde máme definovanou oblast. A tady už nedáme vložit, protože kdybychom v tuto chvíli dali pouze vložit, tak se nám sem vloží krychle jako v předchozím případě. A v podstatě ta krychle se nám takto bude pohybovat v celém dokumentu. A to nechceme. Tedy vrátíme se kroky zpět. Opět máme pouze vrstvu pozadí, máme tady výběr. V úpravách tentokrát nedáme vložit, ale vložit speciální a dáváme vložit dovnitř. Jak můžete vidět, vytvořila se nejen nová vrstva s obrazovými body tvořícími krychly, ale zároveň se nám tu objevila maska a ta maska nám v podstatě vykrývá tuto oblast, ta, která je teď v černé barvě, tak je to oblast, kam se obrazové body z této vrstvy nebudou moci dostat a nebudou se tam zobrazovat. Podíváme se na to, jak to vypadá. Jestliže vezmu nástroj na přesun a uchopím za ty obrazové body, tak se nám ty obrazové body mimo tu kružnici prostě nezobrazují. To je dost důležité. Pozor, vždy, když chcete pohybovat obrazovými body, tak je nesmírně důležité, abyste měli aktivní miniaturu vrstvy. To je tato miniatura. Nikdy neklikejte sem, protože toto je miniatura masky. Jestliže bych teď začal pohybovat pomocí nástroje přesunout, přesouval bych masku. To teď právě můžete vidět. Vrátíme to krokem zpět.
Vždycky tedy chceme-li hýbat obrazovým body, v našem případě tou krychlí, klikneme si na miniaturu vrstvy a potom můžeme bez problémů tu krychli v rámci toho výběru přemisťovat. Masku, kterou tu máme, můžete bez problémů v dokumentu používat. Může se stát, že ji z nějakého důvodu budete chtít odstranit. Ukážeme si tedy, jakým způsobem se maska odstraňuje. Masku odstraníte tak, že za její náhledovou ikonu uchopíte a odnesete ji dolů do koše. Objeví se nám tady výstraha, která se nás ptá, jestli chceme masku před odstraněním aplikovat. Dáme-li aplikovat, pak se maska na obrazové body naaplikuje, což znamená, že už tu není celá krychle, ale je takto oříznutá. Dva kroky zpět. Jestliže bychom v tuto chvíli znovu uchopili za náhledovou ikonu masky a dali odstranit, pak je to, jako bychom nikdy masku nevytvořili, krychle zůstává stejná a pohybuje se nám v celém dokumentu. Samozřejmě zároveň s kopírováním a vkládáním souvisí i příkaz vyjmout. Jakým způsobem můžeme vyjmout? Vy už víte z předchozích hodin, že chcete-li si vybrat všechny obrazové body v dané vrstvě, protože víme, že teď se nacházíme ve vrstvě 1 a po skrytí vrstvy pozadí máme tady všude průhlednost a jediné obrazové body, které tu jsou, tvoří krychly. Jestliže chceme tuto krychli vybrat, pak bohatě stačí, když najedeme na náhledovou ikonu vrstvy, stiskneme, a teď pozor, u PCček Control, u Apple Command a klikneme. V tu chvíli se nám vybraly všechny obrazové body. Jestliže bych v tuto chvíli dal příkaz nahoře v menu úpravy vyjmout, klávesová zkratka je Control X nebo Command X, pak se mi ty obrazové body z tohoto dokumentu vyjmou. Vyjmou se ovšem tak, že se vloží do schránky, stejně tak, jako když kopírujete. Klikneme si na ten první dokument, kde tu krychli máme a můžeme v úpravách dát vložit. Teď se nám tak rychle vložila sem a protože tady byl opět výběr, vložila se na stejné místo, tudíž vezmeme-li si tento nástroj pro přesun, pak tu krychli můžeme tímto jednoduchým způsobem opět přesunout a máme opět krychle 2. Přátelé, tohle je pro tuto chvíli vše. Děkuju vám za pozornost. Nezapomeňte si všechno pečlivě zapsat do svých sešitů, protože, jak dobře víte, sešity můžete používat při všech mých zkoušeních, kromě tedy maturitní zkoušky. Mějte se krásně, hlavně nic nechytněte a těším se u dalších videotutoriálů. Naschledanou.